Opakuji. Budu vysílat na této frekvenci třikrát denně. Jsem pan Neffman, jsem ve městě Los Angeles. Konec. Matthew, jsi? Ano. Potřeboval bych si s tobou o něčem promluvit. Mám něco velmi důležitého na srdci. No tak dobře. Před 5 lety, když Jenny a můj syn zemřeli, jsem věděl, že se může stát naprosto cokoliv. Ale tohle jsem nečekal, ty mrtví lidi, je to strašné. Hele kámo, vím, že je to strašné, ale musíme se s tím vypořádat. Chápu, svět už není takový, jak ho známe. Oba jsme spolu vyrůstali a viděli jsme spoustu věcí. Svět se změnil, ale změnil se nám teď i život. A s tím se musíme vyrovnat. Je to jednoduché, ne, to není. Dobře, tak teď ti řeknu zase něco já taky trpím. Taky mě to mrzí a je mi to moc líto, že svět tak dopadl, ale má to i jiné dobré vlastnosti, jako jsou třeba žádné daně, žádné další byrokracie, žádná vláda. Ty jsi mě sám naučil, jak se chovat v tomto případě. Jsme tu jen my dva. Ale aspoň jsme živí a to je důležitý a jsem rád, že tu jsem právě s tebou. Já vím, jsem taky rád, že tu jsem s tebou. Musíme věřit, že jednou to bude jako dříve. Jsi dobrý chlap a je mi ctí tu s tebou být.